You could be larger than life, bigger than the world. Ahoj lidi, tady je Dáda a vítám vás u tohohle nového videa na hru Minecraft. To je nádherná hudba, nemyslíte? Vám to trochu sesílím. Ne, tady. To je strašně pěkné. Tak slabíme to a jdem rovnou hrát. Takže vytvoříme si nový svět, který se bude jmenovat zkratkama YouTube Minecraft 1. No prostě takhle se bude jmenovat. Ano, to je dobře. Já si tady zadám jméno jakože Seed Dáda a dobře zapnu to nechám vyplý, výchozí, bonusová trochu nechám vypnout. Hotovo, vytvořit svět. Tak uvidíme, kde se objevíme. Chvilka napětí. Jo už. Tak. To nevypadá, musíme to tady trochu rozhýbat. Dobrý. Nevypadá zase tak špatně. Slepičko. Takový normální, škoda. Čekala jsem něco víc nenormálního. Ale dobře. Tak, začneme asi normálně dřevem. Ahoj slepiče. Šlepeška. Ještě. Pokacíme celý tenhle strom. A můžeme. Jo, tam jsou nějaké kytky. Ale. Crafting. Tak. A udělám si krumpáč, bohužel. To zatím stačí. No možná ještě lopatu. Ještě lopatu udělám. Jo, lopatu takhle. Jo, udělám to s tím krumpáčem. Ať se aspoň trochu zničí. Dobrý. Můžeme se tady někde podívat, jestli tady rovnou nějaká jeskyně není, ale tak. Tam je to pěkný, ale tak tady je plno vody. Tam to ničit nechci. Půjdeme tady sem. No. Dobrý už. Tak. Tady. Dobrý. Mě tady tak zajímalo, co tady je. Nic. Tady je něco. Tady jsem něco naběvila. Je tam železo? Wow, tady je železo. Wow. To je hustý. To teda bylo rychlý, jako. Jsem nečekala. Ještě tady takhle. 5, 6, 7, 8, 9. Uděláme si jich rovnou 10. To by mělo stačit na základní vybavení. A pak se vrátím pro to železo. Fakt je? Jo, fakt je to železo. Tak snad tam nejsou jen ty 3, které vidím. Tak sem. Hop. Tady to někam zahodím, tady ty věci, co tady mám. Tak, udělám si meč. Krumpáč. Lopatu. Lopata. A ještě sekera. Jo, ještě sekera nám chybí. Se taky bude hodit. A ještě asi rovnou uděláme pec. Takže já vezmu tady tenhle krumpáč teda.
A kolik? 8 jich potřebuju. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, myslím 9, jo. Musím vyplavat. Dobrý. Tak. Tady je náš crafting. Tak jsem... Aha, 8 vlastně. No, já jsem taky trdlo. Zatím to nebudu pokládat. To si vezmu. Tady vezmu to železo. Wow, vyhal tady trochu víc. Aha. Tady. Tady je taky. Tady. A tady. Ještě tady? Ne, to není. To se mě tak zdálo. Tak. Blbý proud. Tak. A vydáme se na první prohlídku. Já bych šla asi... Tam jsou nějaký velký hory, tam se mě fakt nechce. Tady si vezmu rovnou bambus. Ten se bude hodit. Jo, takhle. Počkat. Aha. Jop, 7. Hele, tady je i železo. Jop. To je uhlí. Pardon. A naše první XP. Jej. Tady nahoře jsem viděla. Musím to tady prokopat. Tadyk. Blbej proud. Tady už ne. Tady. Všechno. Jej, to je nuda. Všechno? Ne, to nechci. Jo, dobrý, všechno. Já to tady skopu ještě. Tak. A vydám se tam. Mám na výběr, buď to kolik ho mám? 17, wow. Já to takhle přeplavu. Doufám, že to není jenom ostrov. No, nevím. Vidím tady běhat kuře. Promiň, ty jsi slepice. Spadni. No, tady se nám to pěkně načítá. No, pěkný, hele. Ještě tady. Do té vody fakt... Tam je něco, tady je něco vidět, že tady jsou nějaké jeskyně. Ne, tam ale nepůjdu, tam se mě nechce. Prvně bych si vybral nějaký pěkný místo, kde bychom mohli bydlet. Ahoj krávičky, vás rovnou zabijem. Kam zdrhá? Nezdrhej. Vidíte, tady fakt něco je. Cipni. Není tady ještě jedna. Tady vezmu. Ani trefit se nemůžu. Pěrka, ty vajíčka taky vezmu. Ještě jdu pro tu další krávu. Tady seš, potvora. Hele, železo. Jop, tak. To uhlí, proč říkám, že je to železo? To uhlí taky vezmu. Všechno? Ne, dobré, ještě tady. Tady ještě vidím. Tady jsou... Ještě. Aspoň tady už není voda. Tak. A vydám se tudy. Přes tu horu. Škoda, netrefila jsem to. Tam je nějaký lítající blok? Zdá se mi to? Ne. To je nějaká hora. Tak. Chtěl by to najít ještě prasátka. Tady vezmu ještě nějakou trávu. Tady jsou už nějaký sídy. Tak. Hop.
slepičku nechám žít. Že já jdu v kolečku. Ale vajíčko. A další vajíčko. Jdem na tu horu. To skočím, doufám. Jo, to skočím. Jo. Tak. Hop. Hop. I. Ne, tady. Tady nějaká... Pokračuje to. Mě tam nechce, ale... Kašlu na to. Tam fakt nechci. Si tam spadnu. Jsem si jistá, že tam spadnu, takže... Tak. A začíná noc a my nenašli ovci. Nic takového. Tak co? Asi to šmiknu tam. Chtěl by to ovci. Chtělo. Bohužel, jak já znám své štěstí, tak jo, tady má. Jak já znám své štěstí? Tak asi neznám své štěstí. Neznám své štěstí. Promiň, ovečko. Promiň, ovečko. No, tak ty nepromiň, ty. Uličnice. Počkej, jo, je to uličnice. Jop, ještě jednu. Nebyly tady 4 ovce. Dobrý, tady je ještě jedna vlna. Tak. A tak. Akorát stíháme. Tak, postel. Tohle si taky vezmu. No, vyhodím sekeru. Do prčic. Tady. A jdeme spát. Tak. Tady ještě někdy jedna ovce. Ale nechce se mi jít hledat. Já se stejně otočím, ale tam někde bude. Kde jsi? Tamhle je. Ne. To je jedno. Nebude, že... Tady je. Já teda. Chtěl by to brýle. Potřebuji brýle. Potřebuju brýle. Vajíčka. Děkuju, slepičky. Jo, já jsem vlastně chtěla jít nahoru, že jo? No. Mozek nefunguje. Další vajíčko. A 2 dokonce. Nějaký jiný biom by to chtělo. Možná bych si mohla vzít taky břízu, že jo? Jo, tady je ta sekera. Mohla bych si vzít sapling ty břízy. Já už mám, dobrý. Pokud si tady tu jo, už mám aj tady ten. Neříkejte mi, že jsem na nějakém fakt velkém ostrově. Tady jsem se někde spawnula, že jo? Do prčic. Tak to je teda blbej seed, jako. Fakt blbej seed. Ten si nedávejte. Možná to někdy vrátím, ale jen možná, protože to je fakt jeden velký ostrov. Určitě, to je jeden velký ostrov. Já se vsadím klidně. Ani bez prasat. Já se musím postavit asi lodičku a někam doplout. To snad ne, jako. No určitě je to ostrov. Já jsem si jistá. Hele. No, teď tady jsme si brali to železo. Já jsem vidět lodičku. Jako... Tohle je blbej seed. Takhle se dělá lodička. Máme na jednu. Tak tady vezmu ještě dřevo. 1, 2. Viděl jsem porazila strom. To je divný. Tak.
26. Kolik z toho mám? 5 loděk. Stačí 2. To nejde stakovat, že ne? Takhle. Takhle to stačí. Vezmu crafting. A povím. Se najdem nějaký pěkný aspoň. Tady dám si dám. Když se pro jistotu loďku. A už. Skvidi. No ale vás nechci. Já chci ostrov. Seká se to. Ne. Dobrý. Jsem takhle nepoplujem třeba nějaký 2 hodiny taky, že jo? Tam se dělají mraky. Se nebude pršet. Sluníčko. Abych nakonec nemusela spát ve vodě. Asi to střihnu. Pokud do další minuty nic nenajdem, tak to střihnu. To je nějak moc skvidu. To je fakt plno skvidu, jako. Ale pokud do další minuty nic nenajdu, tak to střihnu. Doopravdy. Myslím to vážně. Tak si hlídám minutu. Asi budeme mít podvodní domeček. Bohužel. Další plno sklidů. Pevnina! Bažina. Ale pevnina! Stůj. Tak. Kde je ta loďka? Aha, tady. Já jsem nějak daleko, ne? Od ty loďky. Ne, to si nechci brát. Dobrý. Tak už mám aspoň nějaký dřevo. Plno slepic. Slepice. Ovce vidím. 2, 3 krávy. 3 ovce. 3 krávy, nebo 4 možná. Na krávy kašlu. Kraví maso už mám. Tady to vypadá, že je to větší. Další ovce. Wow. Teď bych chtěla najít vesnici. No, vydám se tudy. Tam jsou krávy. Prosím, že to není další ostrov. To jsou boží stromy, tady tyhle ty. Ne, seká se. Jak se to načítá. Tak. Tady tenhle je super strom a musím získat aspoň sapling. Teď se to seklo. Ne. Dobrý. Ne. Hodný Minecraft. Buď hodný, nezlob. Sekirku. Já chci tady ten sapling. To nechci, já chci tady tohle. Já chci ten strom. Tohle. Mně se strašně líbí ta červená barva. Nenechám tady to dřevo. Potřebuju sapling. Slyšíš? Slyšíš, slome? Slyšíš? Neslyšíš. No tak. Těch stromů je tady naštěstí víc. On už určitě nějaký spadl. Ne, to je dřevo. Hop. Já to radši budu dělat loďkou. Ne, pecí. Prosím, aspoň jeden. Už jsem viděla spadnout jeden. Nedošáhnu. Taky ne už.
Tak počkám až toto, ale tady už spadl sapling naštěstí. Jeden. Tak jeden nevadí. Dobré, tady už jen pár tam. Ještě tady bych mohla jeden ten strom. A tady a hop. Tak a loďkou. Tady je ještě dřevo. A další sapling. Tenhle je takový větší mi přijde. Hele, tady je ještě dřevo. Tady je sapling. Kolik jich mám? 4. Aha, tak to nic. To už půjdu. Hory vidím. Tam je nějaká bažina. Tady je ta rovina. Tady. Omlouvám se, teďka mi trochu spadlo nahrávání. Je to jenom chvilku, ale šla jsem tudy, pak jsem zahla sem a málem jsem spadla. Skončila jsem tady takhle u toho bloku. Takže já teďka co udělám, tak si zapíšu souřadnice, protože vevnitř by fakt něco mohlo být. Takže x 28 z 380. Dobře. Tak sem se někdy určitě vrátíme. Hop. Začíná noc. To mi nedělej. Písek. No, tady je těch dír plno, to bude něco velikýho. Doufám. Hele, vesnice. Tamhle. Nebo aspoň domeček vidím. A to nevypadá jako pyramida. Máme štěstí. My dneska budeme spinkat ve vesnici. Wow. Že bych takhle rychle našla vesnici, to se mi ještě nepovedlo. Fakt jako. Tak snad tam aspoň něco bude. Si určitě vezmu to obilí, mrkev. Ne, tady je obilí. Tady je mrkev. Bych radši šla spát. Ne, nechci si začínat s nějakýma potvorama. Už je slyším, vesničany. Ahoj. Tady nechci spát. Já bych chtěla najít... tady je nějaký pěkný domeček. Tady budu spát. Tady budu spát. Jo, jasně. Já si schopil tady tohleto. Ne, nechci, kašlu na stone. Ne, tady nemůžu dát postel. Ne, dobrý, už můžu. Ahoj. A opovažte se mi nějak ublížit. 15 masa za emerald. Wow. Wow, to je dobrý. Ty se mně líbíš, vesničane. Co ty? Ne, tak na to ne. Co tady máme dál? Emerald za maso. Emerald, 3 emeraldy za nůžky? Tak to ti nedám, prosím tebe. Chtěla mrkvičky. Ale. No, ty zabíjí. Ty to, ale já chci brambory. Nejsou tu někde brambory? O, to je mrkev. Tady je tak něco. Co nabízíte? Emerald. Nic. Co? Taky 18 vítů za to. Tady? To jsou brambory. Jej. Nebojte, já vám to vrátím. Hnedka vám to jdu vrátit, ať vám tady... Ne, to chci. Chci tu loďku. Tak. Chci ty brambůrky, chci brambůrky. Možná i ty víty bych si mohla vzít, že jo? Dobrý, to stačí, něco jim tady nechám. Ale na emerald kašlu. To fakt nechci. Chtěla bych se ještě podívat, jestli tady nemají kovárnu. By mě zajímalo. Vás je tady nějak moc, hele. 18 vítů. Jak jsou to druhý, jo, to je jedno. Kašlu na vás. To je domek, tenhle je prázdnej. Zdá se mi to, nebo tady není kovárna?
Tak to je nějaká malá vesnice tohleto. Ale... Fuj. Jdu pryč. Hrajte si tam se dveřma. Já u toho být nemusím. Ne, není tady kovárna. Není tady kovárna. To je blbá vesnice. Ne, promiň vesnice. Ty jsi dobrá vesnice. Taky by... No tak... Sít. Tady si taky napíšu souřadky. Počkat, tady napíšu jeskyně. A dám si to do kolečka. Vesnice. X 825 a Z 276. Tak. Ne, to je F5. Jinak já mám koupený Minecraft, normálně teda, ale jelikož já mám zaplay internet až od 5, tak mě se to teda nenačte, jakože to mám koupený, takže mám se, jakože hraju bez seedu, do prči, co furt mám s tím semínkem, s jakože skinem. Já mám skin svůj vlastní, dělala jsem si, ale prostě to teďka ne to. Bohužel. Tady je to pěkný. Ale nechci bydlet v bažině. Asi to vezmu skrz tu poušť. Nějaký houbičky. Ovečky, plno oveček tady je. A to jsem je, nebo nehledala je. Já měla štěstí, ale tak. Už se omlouvám, Seede, ty jsi dobrý Seed. Fakt. I když spawnovat se na ostrově, nebo aspoň já myslela, že je to ostrov, tak... Ne, nebudu to tady kopat, nebudu to ničit. Chudáci ovečky pak neměli co papat. A kravičky taky. Hop. Hop. To je sama bažina. Bych nechtěla bažinu. Bažina je blbá. Tady je... Asi už nás nic jiného nezbýde, než prostě projít přes tu. Dobře. Počkej, kolik mám těch? 20 brambůrek, 42 mrkví. Ještě jsem neviděla prasata. Přeběhnu. Mohla bych si vzít nějaký písek, že jo? Taky nevím jak, kde se ubydlím, co tam bude, jestli hory, nebo co by tam vlastně mohlo být, tak... Takhle. To stačí. 21. Stačí na nějaký základní sklo. Další vesnice, nebo to je ta stejná? To je ta stejná, doufám. Jo, to je ta stejná. Je to ta stejná? Jo, je to ta stejná. Jo, se lekla. Hop, hop. Tak aspoň vím, že jdu správně. Tam někde za obzorem. Hop. Rád bych si našla ještě nějaké pěkné místo. Ale tak. Asi už budu muset končit. Tak, čau.